Já když jsem na podzim chodíval naším lesem, tak choroše byly asi tak ten poslední typ hub, o který jsem se zajímal. Ale to už od letoška nebude platit, protože jsem se naučil vyrábět hubáň. Co je to hubáň? No, hubáň je typ klobouku, který já znám z Valašska, a i to slovo hubáň je odtamtud. Ale vyrábělo se to i na jiných místech v Čechách a taky na Slovensku a v Rumunsku. No a tenhle klobouk není zajímavý tím, jaký má tvar, ale tím, z čeho je vyrobený. On se totiž vyrábí právě z choroše, z troudnatce kopytovitého. Tenhle ten druh choroše se vhodným zpracováním dá proměnit na strašně zajímavý materiál, který připomíná číněnou kůži. Jo, je to plochý, je to měkký, ohebný, nechá se to tvarovat podle formy, za sucha se to dá stříhat, dá se to sešívat. A z tohohle materiálu se vytvaruje ten klobouk a ten se pak nosí, takže to je hubáň. Tahle ta série videí bude právě o tom, jak se dá tenhle ten klobouk vyrobit. Takže jak najít ten správný choroš, jakým postupem ho proměnit na ten kožovitý materiál a i jak to potom celý natvarovat do podoby klobouku. Jako obvykle moje videa budou koncipovaný tak, aby to po mně dokázal někdo zopakovat, takže nebudu tam nic tajit a všechno dokumentuju, jak to jde a co o tom vím, nebo na co jsem přišel, to o tom řeknu, jo. Protože cílem je ukázat, co jsem se o tom naučil, aby někdo jiný to nemusel znova vymýšlet a mohl odtamtud pokračovat a třeba se posunout někam dál. Já jsem o existenci hubáňů věděl už dávno, ale o tom procesu výroby jsem měl jen takovou jako velmi vágní představu. A vlastně teďka jsem to víceméně objevoval, protože já jsem právě ten základ neměl. Já jsem dobrý návod na výrobu hubáňů nenašel. A tak jsem si to musel zkoušet sám. Díky tomu, že jsem zjistil, že ty choroše, které tady běžně potkávám v lese, jsou vlastně ty správný, takže to vlastně můžu zkoušet. Jo? Takže já jsem řadu chorošů zpracoval dřív, než jsem to začal natáčet, abych se to naučil. A když už jsem si myslel, že mi to jde, tak jsem to začal natáčet. No a jak uvidíte v nějakým z těch dalších videí, tak ve skutečnosti hned ten choroš, který jsem začal natáčet, mě jako překvapil, protože byl jiný než ty, který jsem dělal předtím. No ale zvládnul jsem to celý zpracovat a dopadlo to dobře, dopadlo to vlastně podle mých představ, takže ideálně. Takže tohle byl takový krátký úvod, v příštím videu se pustíme do té první fáze a to je vlastně hledání toho správného choroše. Takže můžete se těšit.